Vážení a milí přátelé, dovolte mi, abych se představil. Jmenuji se Vašek Augustin a chtěl bych s vámi sdílet jednu svou myšlenku, která tak trošku volá ve mně už dlouhý čas. Ale k sobě samému i tomu, jak to všechno vzniklo, se dostanu postupně. A nejprve bych asi nezačal bych rovnou systémem, naukou nebo nějakým pojmem, ale možná bych začal úplně obyčejnou otázkou. Co vlastně dnes současný člověk hledá? Mám pocit, že mnoho lidí spiritualitu neztratilo, jen ji často nemá kam dát. Cítí v sobě, hledá ji, sbírá různé střípky, chodí do přírody, medituje, čte, potkává se s lidmi, zkouší různé směry. Někdy se snaží vejít do něčeho, co mu sedí jen částečně. Něco osloví, něco mu pomůže, ale zároveň často naráží na věci, které už nemůže přijmout celé. A myslím si, že v tom nejsme sami. Že je opravdu těch lidí dnes hodně, kteří nechtějí žít jen prostě povrchně. Chtějí jen pracovat a plnit povinnosti, konzumovat, unavit se až do padnutí a znovu zase začít. Člověk potřebuje nějakou hloubku. Potřebuje ticho, smysl, laskavost, kontakt se sebou, s druhými, s přírodou a také pokoru před tím, co nás přesahuje. Zároveň ale nechce lhát svému rozumu. Nechce přijímat něco jen proto, že je to staré, posvátné nebo tradiční. A právě z této potřeby ve mně vznikal postupně ten systém Satientis, který já prezentuji zde na svých stránkách. Satientis je návrh takového spirituálního systému, který by mohl být v budoucnosti. Systému pravdivosti, všímavé uvědomělosti, mindfulness, a dobromyslnosti, jakoby laskavosti, s jistou drobnou vírou v tajemství. Nevzniklo to najednou, nebylo to nápad jednoho dne, byla to cesta téměř 20 let hledání, přemýšlení, osobní praxe a postupného rozlišování toho, co je pro mě ještě duchovně živé a co už přijmout nemohu. Během života jsem se zabýval různými duchovními směry. Významně mě ovlivnil buddhismus, zejména i vypasanová meditace, všímavostní praxe a někteří známí učitelé této tradice, pod jejíž vedením jsem praktikoval. Hlavně theravádové tradice tedy. Ale také zen buddhismus. Také jsem studoval i křesťanství a teologii na Husitské teologické fakultě Univerzity Karlovy a díky tomu jsem mohl poznat křesťanské myšlení a nauku nejen zvenčí, ale i zevnitř jeho vlastního jazyka, tradice a zkušenosti, různé církve, různé rity a podobně. Vedle toho pro mě byl vždy důležitý i kontakt s přírodou a filozofie. Jezdil jsem také na akce Rainbow Community, setkával se s jogíny i lidmi
esotericky založenými. Ale ne všechno jsem přijímal. Ne se vším jsem souhlasil, ale mnoho z těchto setkání mi ukázalo, že současný člověk opravdu hledá, že touží po živém spojení, po opravdovosti, po rituálu, po přítomnosti, laskavosti a prostoru, kde nemusí jen fungovat, ale může prostě jen být. A toto video je tedy zároveň i takovou pozvánkou na kruh, který bych rád uspořádal. Bude to setkání pro ty, které tato otázka oslovuje a kteří by o ní chtěli společně mluvit. A k tomu tedy si ještě vrátím na konci tohoto videa. Takže teď pojďme úplně na začátek. Proč vlastně Satientis ve mně vzniká? Mám pocit, že současné společnosti chybí komfortní spiritualita. Nemyslím tím spiritualitu pohodlnou, lacinou nebo nenáročnou, ale myslím tím spiritualitu, ve které se současný člověk může opravdu vnitřně cítit jako doma. Mnoho lidí nevěří už v tradiční dogmata, tradiční výklady, ty náboženské výklady minulosti, ale zároveň hladoví po smyslu. Máme informace, ale často nám chybí moudrost. Máme možnosti, ale chybí nám klid, usebrání. Máme svobodu, ale často nevíme, k čemu ji obrátit. Máme psychologický jazyk, ale někdy nám chybí rituál, posvátnost a společenství. Zkusme si však představit místo, kde by člověk mohl cítit prostor pro své vlastní rozjímání, místo, kde může jen být v přítomnosti, kde může pozorovat, co se v něm děje, bez příkras, bez nátlaku, bez nutnosti okamžitě tomu dát nějaký velký metafyzický výklad a nadstavbu. Bylo by to místo, kde může rozvíjet laskavost, dobrotivost, meta, soucit. Na tom nic nepodloženého není, to je prostě pouze přání dobra. Kde může tiše sedět, dýchat, vnímat tělo, vnímat mysl, vnímat druhého člověka. Kde nemusí nic dokazovat. Nemusí věřit v něco, co neumí přijmout. Kde může říct, toto nevím a přesto předtím mám úctu. No? A možná právě tam se otvírá něco zázračného. Ne zázrak jako porušení přírodních zákonů, to nemám na mysli, ale právě ten zázrak té prostoty, že prostě nic na to už není třeba, že stačí přítomnost, pravdivost, laskavost a otevřenost. A to nejvyšší nemusíme vlastnit ani pojmenovat, to nejvyšší prostě může zůstat pouze tajemství. Možná tajemství s velkým T, ale stále tajemství. Nemyslím si, že je možné stavět zcela na zelené louce v tom rozvoji této duchovní cesty. Velké duchovní systémy lidstva nesou opravdu hluboké zkušenosti a poznání. Řekl bych, že po staletí a tisíciletí se lidé ptali na utrpení a smysl života. Stále probírali lásku, smrt, bolest, ego, touhu, strach, vinu, naději a vnitřní svobodu. A to všechno nelze jen tak zahodit. Ale důležité je, že je potřeba rozlišovat. Je potřeba se ptát,
co z těchto tradic je stále živé, pravdivé a přijatelné pro současného člověka a co už přijatelné není. Co lze opřít o zkušenost, rozum nebo ověřitelné poznání a co je už užitečný symbol a prostě co zůstává jen osobní interpretací. Sapientis tedy nechce vytvářet nějakou novou mytologii, nechce být sektou, nechce po člověku, aby věřil v nadpřirozený řád, který mu vysvětlí původ světa, osud člověka nebo posmrtné pokračování. Nic takového. Nepřijímá jako společné jádro ta tvrzení, která vyžadují slepou víru v neověřené oblasti a odvádějí člověka od poctivého života tady a teď. No a tak si pojďme říci, tedy co dále ještě Sapientis nepřijímá, později si řekneme, co přijímá. Nepřijímá tedy konkrétně v oblasti buddhismu určitě reinkarnaci jako závaznou nauku. Nepřijímá karmu jako kosmický zákon morální odplaty. Neučí, že vesmír spravedlivě rozděluje bolest a štěstí podle minulých činů. A už vůbec ne, že člověk zasažení bolestí si svou bolest nutně zasloužil. Ani nic podobného. Co to vše opravdu není nijak vědecky doloženo, žádnými výzkumy ani statistikami ničím. V oblasti křesťanství Sapientis nepřijímá rozhodně zázraky jako základ víry. Zázraky ve smyslu věci, které porušují přírodní zákony a nemají žádné opodstatnění. Nepřijímá dogmata o trojici, stvoření světa nebo vykupitelskou metafyziku, ani Boha pojímaného jako bytost, k níž by celý systém musel kolektivně směřovat své prosby nebo závazná tvrzení. Osobní víru jednotlivce Sapientis nevylučuje, ale nečiní z ní společný základ. Ponechává v tomto směru svobodu. V oblasti šamanismu a přírodních tradic Sapientis nepřijímá víru v duchy, magické síly nebo jiné neuvěřitelné entity jako společné jádro. Může ale přijmout intuici, symbol, vztah k přírodě, tělesnost, rituál a uzdravující vnitřní propojení s krajinou a živým světem, pokud tyto prvky nevyžadují nějakou slepou víru a neubližují ostatním. Jinými slovy, to, co je pravdivé, laskavé a prakticky proměňující, může být přijato, ale to, co vyžaduje slepou víru v neuvěřená tvrzení, zůstává mimo společné jádro Sapientis. Přesto Sapientis ponechává individuálně možnost interpretace každému, pokud ji nikomu pokud nevtlouká ostatním takový člověk do hlavy své přesvědčení. Takže z toho mi vychází 5 základních pilířů Sapientis, které uvádím i na svých stránkách. A tady už se dostáváme právě k tomu, co Sapientis přijímá. Prvním pilířem je křesťanství očištěné od dogmatické metafyziky, respektive učení Ježíše. U toho učení je aspoň pro mě
podstatná jeho vnitřní svoboda, láska, soucit, obětavost a připravenost stát na straně slabších, zraněných, ohrožených a trpících. Nejde mi o církevní systém ani o povinnost věřit určité články víry, ale jde o živé jádro, o lásku, službu, odpuštění, pokoru a ochotu nést břemeno druhého. To jsou všechno velmi vysoké duchovní a inspirativní kvality. Ježíš zde nemůže být chápán jako morální a spirituální obraz člověka, který neuchopuje život jen pro sebe, ale vydává jej ve prospěch druhých. Druhým pilířem je zřejmě buddhismus. Ano, očištění od nepodložené metafyziky. A co je v buddhismu důležité, co si je možné vzít? Je to především všímavost, meditace, pozorování přítomné skutečnosti a vhled do proměnlivosti těla i mysli. Člověk se učí být tady a teď. Učí se vnímat tělo, pocit, touhu, lpění a reakci. Učí se vidět, jak mysl něco chce, něčeho se bojí, něco se chytá a z něčeho vytváří své malé vězení. Takže Satyenti sdílí s buddhistickým učením jeho ověřitelné jádro. Fyzické i duševní jevy se neustále mění, ano, neobsahují nic naprosto neměnného a nemohou člověku přinést také trvalé uspokojení, právě proto, že jsou pomíjivé. To všechno plně koresponduje se současnou moderní vědou a není v tom žádný logický rozpor. Takže z toho vychází i ten pojem odulpění, nebo řekněme odstoupení. Neznamená to chlad, neznamená to rezignaci, ani útěk nějaký ze vztahů, ale znamená to schopnost být plně přítomen, milovat, jednat, tvořit a pečovat, aniž bychom z věcí činili absolutní podmínku bytí, aniž bychom na ty všechny věci byli nalepení, nafixovaní a vlastně v důsledku toho potom vzniká právě chtivost, nenávist a tak dále. Ale naopak by tam byla ta uvolněnost, volnost a nepřipoutanost. Třetím pilířem jsou přírodní a šamanistické tradice, očištěné od teda víry v nějaké neuvěřitelné entity, což už zní docela náročně, ale nemyslím tím opravdu nějaké romantické napodobování dávných kultur, ale spíš tím myslím obnovení vztahu k přírodě, k zemi, k tělu, k intuici a k vědomí, že člověk není oddělený od života kolem sebe. Jsme bytosti přírody. Z přírody jsme vzešli a bez ní nemůžeme zdravě růst. Takže do Satyentis proto patří tedy i vztah ke krajině, ekologická odpovědnost, citlivost k tělu, práce se symbolem, rituál a schopnost vnímat živý svět ne jako kulisu, ale jako prostor, z něhož jsme sami všichni vzešli. Takže to jsou ty tři duchovní systémy, ale tím samozřejmě není řečeno, že nějaký jiný další prvek, nějaký jiný systém duchovní, který může obohatit, by nemohl dále přispět. To je předmětem otevřené diskuze. Ale pojďme ke čtvrtému pilíři a to je tajemství s velkým T.
Tajemství je velmi důležité slovo. Označuje hranici, kde poctivě říkáme nevíme. Nevíme, proč je něco spíše než nic. Nevíme, co je za hranicí našeho poznání. Nevíme, co všechno znamená vědomí smrt. Krása, smysl, láska nebo úžas. Nevíme, co je za hranicí našeho života a před ní. Tajemství ale není dogma. Není to povinný Bůh, není to skrytý metafyzický nástroj, není to kosmický soudce. Sapientis chce tajemství chránit před dvěmi krajnostmi. A to je před dogmatickým přivlastněním, které tvrdí, že přesně ví, co tajemství je, nebo aspoň se o to pokouší, a před redukčním nějakým výsměchem, který říká, že co nelze změřit, nemá žádnou hodnotu a proto nemá smysl se tím zabývat. Takže k tajemství můžeme mít úctu, můžeme mít pokoru, můžeme cítit vděčnost, a dokonce i víru, ale nemusíme mu dávat pevnou podobu. Právě v tom může být jeho opravdovost. Jo? Takže ono v podstatě i ta víra je v Sapientis jakoby dobrovolná. Jako člověk nemusí mít vyloženě víru. Může mít třeba jenom důvěru. Jo? No a tím pátým pilířem samozřejmě jsou lidská práva a respekt k individuálnímu pojetí druhého. To je jedna z nejdůležitějších věcí, u kterých současná náboženství velmi skomírají, nebo některá. To je pro současnou spiritualitu zásadní. Duchovní systém totiž nemůže být pravdivě současný, pokud nerespektuje tu důstojnost člověka, jeho svobodu, jeho jedinečnost a jeho právo hledat vlastní cestu. Sapientis je tedy rovnoprávný a otevřený ke všem skupinám, protože nepodmiňuje lidskou důstojnost vyznáním, původem, pohlavím, orientací, společenským postavením ani životní minulostí. Ničím z toho. A to znamená, že spiritualita nesmí být nástrojem tlaku, manipulace, vylučování nebo nadřazenosti. Nemá člověku říkat, musíš být jako my. Má spíše vytvářet prostor, kde se člověk může pravdivě dívat na sebe, růst, zrát a zároveň zůstávat respektován ve své důstojnosti. Sapientis proto dává přednost porozumění, laskavému doprovázení a konkrétní pomoci před souzením, nálepkou a tlakem. Takže, přátelé, když to shrnu, Sapientis se snaží nabídnout cestu pro člověka, který nechce lhát svému rozumu, ale nechce ani vysušit duši na prach. Pro člověka, který chce meditovat, ale nechce přijímat kosmologii starověké Indie. Pro člověka, který obdivuje Kristovu lásku, ale nemůže přijmout dogmata o trojici, zázracích a spáse skrze víru v nadpřirozené události. Pro člověka, který chce být pravdivý, ale ne cynický, tichý, ale ne lhostejný, svobodný, ale ne sobecký. Takže Sapientis není hotové náboženství, není to nová klec. Chce být spíše praxí, jazykem a společenstvím, v němž může člověk pravdivě žít. Neříká věř tomu, co nemůžeš vědět, ale říká dívej se poctivě. Neříká unikni ze světa, ale říká přestaň svět svírat. Neříká zachraň jen sebe,
ale říká, tvé odúlpění se má stát postupně soucitem. To znamená, tvoje uvolněnost vede přirozené upuštění od toho egoismu, sevření a tudíž rozvíjí tu laskavost. A právě proto bych vás rád pozval na ten kruh. Rád bych vytvořil prostor, kde se můžeme sejít, dát si čaj a otevřeně mluvit o tom, jak by taková současná duchovní cesta mohla vypadat. Co do ní patří, co už do ní nepatří, co nám může dát křesťanství, buddhismus, příroda, psychologie, věda, lidská práva, tajemství i obyčejná lidská zkušenost. Nechci přijít s hotovou pravdou, kterou by měl někdo pouze přijmout. Rád bych otevřel společné hledání. Kruh lidí, které zajímá, zda je možné žít duchovně, pravdivě, bez dogmat, s úctou k rozumu, k člověku, k přírodě i k tomu, co nás přesahuje. Podstatný je tam také právě ten rozvoj té moudrosti. Takže přesný termín bude napsán na stránkách, těch akcí bude několik, v Praze, v Plzni i v centru Satientis a budu rád, když přijdete. Dáme si čaj a můžeme to všechno společně probrat. Přeju vám krásný den a ve svém duchovním hledání doporučuji vždy myslete na to, co vám opravdu bytostně sedí, co je naprosto v souladu s vámi, abyste mohli být plně autentický v tom, v té své cestě, kterou jdete. Mějte se krásně.